Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa. A tady je můj táta, pozdravte. Ahoj. A co bychom mohli prozkoumat takhle večer, ne? Nevím. Já tady jenom něco... Tati se připravil někam to projít prozkoumat. Jo. Otevři, tak? Čekej, jdeme do auta první. Ne, jdeme takhle. Pojď, Já jdu nastoupit do auta. to je jedno. Já Že běžím. my nemáme auto. Zítra koupím. Tak jo. Pojďám. Dneska je skoro už půlnoci. Jdeme to prozkoumat tam, kde to nemám dát. Pojď za mnou. A je to tam. Čekej, tak stůj, ale. Jo, pojď. To se tady děje. Ty lidi jsou nějaký blázniví dneska. No, ještě. Teda. Co? Nic. Pojď tam. Tady. Čekej! Utíkej! Já. Javaj. Druhej. Čekej. Jsem zdráme. Pojď. A tady do té mezery. Dělej, sem. Jsem? Sem. Máš díru, tati. Pojď sem. Kde mám? Tady? Ne. Dělej. Jdeme úplně do zádu. Ne, vole, sajde. Tady. Dělej, tati. Pojď za mnou. Tady je díra. Štílí bacha. Bych tě netrefil. No co? Tati, pomoct. Pomoc. A je po mě třílej. Čekaj. Já musím taky zraň. Mě se mám dělaj. Už jdu. Jo, děkuji. Kde jsi? Já jsem se tady asi ztratil. Kdo seš? Nevím. Tam na tom. Tady, čau. Čekaj. Pojď, já znám jenom další místo. Dělej. Bráme. Pojď. Vezmeme to tudy. Teď ráno moc nevejdu. To je jednou, pojď. Jsem tady zaseklej. Tak ty pryč. Pojď. Naštěstí. Tak skoč. Skoč. Pojď za mnou. Budeme si tak přeběhávat celý druhý ven. Teď je synku už půl nosy. Musíme jít domů. Jdem cvičit. Pojď. Jdem cvičit. Já už jsem unavený. Tak jdi do kina spát a já jdu cvičit. Jdem do kina. Ale potichu. To jsem potichu loupám. No my jsme nemuseli platit. Já chci takhle spát. O, tati, jdi pryč. Tati. Jdu na disko. Proč ne? Prosím.
Já si uvěřila prachy. Jdu do radnice. Dám. Kdo bude starosta vlastně? Někdo, já ne. Doufám, že Ernie. Ne, ten ne. Jo, a Ernieho jsem nechal doma. Asi nevadí. No to kliknout. Ne, to dám. Můžeš. Ale tati, tohle by se nemělo. Pač na růžo, žebříkem. Doufám, že... Já si jdu přespat, aby jsem byl... Brue. Tak. Jsem to přespal. No. Tati, chceš otevřít? Ne. Pojď. Tam není někdo starosta. Tati, proč jsme hledaný? Já jdu hackovat. Jsme hledaný, teda já jsem hledaný. Video končí tak chvíli, jo. Tati, No. já jsem našla další místnost. Ne, kde? Kde se bojím? Tady.